na tom papíře, co dostanete, je levej sloupeček, co jsou vlastně zákonní požadavky. Druhý sloupeček, co jsme vlastně dělali, nebo i moji předchůdci v rámci těch zákonných požadavků. A třetí, co se dělalo nad rámec těch zákonných požadavků. Já osobně si myslím, že ten plán, který se zpracovává, má jednu takovou vlastnost, která se z těch textů úplně nevyčte, že dává základ pro tvorbu podrobnějších dokumentací. Jo. Ať těch, co tam budou vymezený jako potřebný podrobnější dokumentace těch menších částí, které budou jasně vymezený v tom plánu. Ale to, že tam třeba některé území nejsou, neznamená, že nemůžou být na základě toho plánu další dokumentace zpracovávaný. A to všechno Lukáš říkal, jsou to ty územní studie nebo regulační plány, které nahrazují územní rozhodnutí nebo nenahrazují. Všechna ta široká škála. Jo. A mám k tomu vlastně takový popis, že to je vlastně ta základní struktura, do které se může vetkávat nový tkanino, nebo nechávat to, co je v pořádku, nebo předkat to, co se musí nějakým způsobem změnit. Nebo je tam prostě ty stabilizovaný rozvojový a přestavbový území. Takže je to určitý princip, který je otevřený pro další práci mnoha urbanistů, architektů, zastupitelů a není to plán, s kterým prostě skončíme a bude prostě navždy platnej, je to prostě určitá jakoby pevná stabilizovaná platforma. Jo. Takže to je jenom k tomu, co jsem tady říkal dopoledne, co jsme tak s Lukášem nějakým způsobem otevřeně debatovali, tak k tomu je vlastně tenhle ten papír jako nějaký doplnění. Jestli je ještě mezi tím nějaký dotaz. Vzhledem k tomu, že ještě poběží nějaká doba, než začnou fungovat ty připravované věci, a mezi tím je potřeba projednávat ty změny toho původního. Dotaz zní, jestli by nepomohly nějaký instrukce, prováděcí předpisy nebo pravidla, které by pomohly překlenout tu dobu, když se projednají a schválí. Já už to slovo, ty pražské stavební předpisy nechci ani říct, jo, protože prostě už se vám skoro všem určitě točí hlava. Ale určitou pomůckou budou ty předpisy. Jo. Ty přece jenom trošku jako ty věci pomáhají. Co je známý, a to předpokládám, že tady kolegové všichni říkali, když dneska se pustíme masivně do těch regulačních plánů, tak je to určitě dobře, ale je potřeba mít na paměti, že to je na základě toho stávajícího plánu. Trošku vidím v některých územích cestu vlastně kombinace regulačního plánu, který nenazahrazuje územní rozhodnutí v kombinaci se změnou územního plánu. Jo. To mně přijde, že jsme možná trošku zanedbali a že by to mohl být vlastně jako skvělý nástroj, protože dneska je to tak, že se změní ta barva, sice se udělá 150 000 studií, spoustu lidí se pohádá z nectěji, ale pak ta studie zmizí ze světa a je tam vlastně jenom ta barva. Jo. Je to samozřejmě pracný, bude to to, ale chtěli bychom na to vlastně připravit nějaký jednoduchý manuál a možná v některých konfliktních územích jít do té změny územního plánu společně s tím regulačním plánem. To by vlastně zajistilo to, co vlastně všichni chtějí, nějakou stabilitu. Jo, stabilitu to v rámci toho stávajícího plánu. A samozřejmě z té územní studie, ty se dají, ať takový nebo makový, to už tady prostě padlo, ty se dají zpracovávat tak jako tak. Jo. Ale tohle zrovna věc je, to, co je největší problém, že změna územního plánu dojde k prodeji toho pozemku, ty studie jsou nezávazné, všechno je prostě ztracené, je nový zastupitelstvo a všichni vejrají na nějakou barvu, na nějaké číslo a najednou je tam úplně něco jiného, tak to by se tímhle mohlo řešit. Jo? A znamená to nějaký vyšší stupeň spolupráce, ochotu prostě těch investorů, zájemnou nějakou ochotu na té dohodě. A mám k tomu jednu malou poznámku a bohužel, kdyby tam měl víc času, tak bych to ukázal. Teď jsem si úplně pracovně obešel jeden londýnský blok v úplně stabilizovaném území, v místě, kde se v zásadě už skoro nic nedá postavit.
a vyfotil jsem si jednotlivý strukturu toho bloku. A v tom jednom bloku, který byl podobný jako pražský blok, to znamená 100x100, nebo 150 na 150, bylo prostě asi 5 typologických prostě druhů a všechny byly hezký, všude byla zelený, všude se bydlelo dobře, něco bylo 4 podložení, někde bylo něco bylo 6 podložení, dokonce tam byl takový brutalistní dům 12 podložení, jo. Čili to, je to výsledek dlouhé práce a ne všechno se dá úplně snadno naplánovat. A Vídeňáci tomu říkají kooperativní plán, že vlastně sedí to město s občanskou společností a s developerem a s nějakým institutem, jakýmkoliv, který je zrovna v tým v tom městě, prostě funguje. Že? A vytvořej vlastně ten kooperativní plán, odsouhlasej si ho, ale jsou připravení na to, že se třeba za 5 let může udělat jinak. Na základě prostě jiných toho, jiných parametrů, třeba jiného užití. Tak myslím, že těch témat je více, že ty odpovědi nejsou tak až tak úplně snadné. Já děkuju.